Roman Zachrla byl ústřední postavou českého týmu při vítězství nad Rumunskem v osmifinále v basketbalu 3-3. Romane, hrálo se v možná 45 stupních na slunci. Jak náročné to bylo? Náročné to bylo dost. Jak díky slunci, tak díky tomu, že Rumuni jsou docela siloví. Dost se to mlátilo, bylo to hodně náročné. Rozhodčí to docela pouštěli, nepískalo se to jako normální basket. Takže padaly lokty a strkalo se, mlátilo se. K tomuto počasí, dalo nám to dost zabrat. Vy jste byl ústřední postavou klíčových situací toho zápasu. Nejdřív ta technická chyba, jak moc jste si to vyčítal, nebylo dlouho do konce? Dost, no. To byla ode mě školácká chyba, neudržel jsem nervy na úzdě. Měli 3 šestky, ještě balón, 2 dali. Naštěstí jsem pak dal 3, takže jsem to nějakým způsobem smazal. A pak se Filipovi povedla 3 v prodloužení, takže krása, ubojovali jsme to, hodně důležitý zápas a teď si myslím, jestli Rusové vyhráli, jdeme na Rusy a budeme se prát dál. Romane, díky za rozhovor, ať se daří. Taky díky, čau. Díky, čau.